Ahoj všichni, vítám vás u nového videa, znovu ze hry Seriusam HD. Je to vlastně The First Encounter. Dřív se vlastně ta dřívější verze jmenovala The Second Encounter a to je vlastně hra, na který jsem vyrůstal. Tohle to je vlastně grafický reboot, neboli jako grafické vrácení hry do téhle doby. Je to vlastně graficky úplně nová hra, ale ta úplně starší verze tu už v dnešní době neobjevíte. Je to vlastně taková ta hra, kterou už byste na nových počítačích nerozjeli, už jenom z důvodu, že má snad nějaký starší software nebo nějaký takovýhle engine nebo podobné věci. Já si jenom tady trošičku loknu kapučína a hned začneme hrát OK. Ale je to horký ještě. Au. Tak, nebudeme to tady nějak komentovat a jdeme. Tak tady to jenom proběhneme, nebudeme se tady zbytečně srát s těma idiotama. A, srdíčko. Já asi jsem mu harpy. Víš tak, kdyby náhodou tahle ta hra měla, teda to video mělo špatnou kvalitu, jo. Tak sorry, ale když takhle rychle hýbete myší, tak ono se často vždycky děje, že se při renderingu to video jakoby seká nebo kouše, takže musíte si spokojit se s tím, co na to natáčení mám, protože nic jiného na natáčení zatím nemám. Co je, tak cípnu už? Tak, tady už se s nima nebudeme prdět a jdeme. A tady ještě se to brnění a jdu hned na to. Vezmeme municu. Neřvi furt! Pif! Puf! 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 A je po nich. Vzduch čistý. Tralala, tralala, já si běžím, zpívám, tralala, uhni. Týhle, že mi někdo nemůže stát v cestě. Zdá se, že může. Tvá granošáci, jo. Někdy by tu měl být jeden ještě, ty vole.
A ten bude tady. A je hotovo. Kurva, tě nekoj! Ty vole! Na tohle nemám. Takhle se kdo můžeš! Kurva! Dáme safe. A zdrháme. Kurva, odkud víte ty granáty? Cípněte kostrůni. Tak, teďka bude trošičku zábava. Že by ne? Ha! Adios amigos. Lidičky, ty vole, jestli tohle to přežiju na jediný první pokus, tak bych prosil, dejte mi like a pořádný. A nebo taky ne. Prosím, dejte mi lajčík. To bez vadeka budu mít práci s přátelama vybuchujícíma. Proč jsem si teďka dával ten quick save, to fakt nevím. Kolik těch kamikaze tady ještě bude? Já jim teda říkám bombič, ale protože mají místo rukou bomby a nemají hlavu, ale říká se jim ve společnosti kamikaze. Asi ne. Teď už? Ne.
they never learn. Přesně tak. Tak, zbraní máme celkem dost, takže munice vlastně taky. My teď budeme ale muset chvíli bojovat takhle, dokud nevystřílíme třeba rotačák, abychom pak mohli používat granátomet nebo raketomet, anebo to můžeme v průběhu souboje střídat. Jo no, to je sice hezký, ale tady jich bude trošičku víc teďko. Už nám pomáhej. Bejčku, nech mě na pokoji, nebo ti budou koulet. Píčí žlázičky, mňamí. Nech mě! Kurva, kolik jich ještě je? Jo, to ano. A já jsem hlavně radši, že jsem to přežil. Zahrajem si kuželky s kostlivcema. Pravda, ten quicksave jsem si teďka dávat nemusel, ale mám asi ještě 159 životů, tak zatím žádná smrt nehrozí. Já věděl, že to řeknu později lehneš. Aha, já už mám jenom ten raketomet. Ach, to je trošku epický s těma pistolkama. Jsem Pistolerius, mocný pistolník, jak se to jmenuje, západu nebo čeho, teď nevím. Pif.
Pardon, měl jsem vysušenou úplně v krku, jak jsem tady teďko hrával tu hru. Tram, tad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